a tedy jsou na dostřel jednoho koše. Watson Gale bude chtít tuto skutečnost změnit a to se mu také, že umí vypálit z otočky, ale v předchozím útoku bohužel pro Jindřichu Voranec svůj hlavní kádr v NBL. Jelani Watson Gale pálí za 3 body a Watson Gale připsal si další 2 body. Mrázek. Na poslední chvíli vyklouzl z obroučky. Watson Gale. Jelani. Watson Gale, krásná přihrávka na Kozáka. Schopnosti i na druhé straně hřiště. Kozák. Watson. Radovan Mrázek zdvojen, ale poradil si přihrávkou na Watson Galea. Jelani Watson Gale, jeho střel. Asi již 7 bodů. A před předchozím útoku vyrovnal skóre zápasu na 12-12. Jordan Dallas se do koše představuje Jelani Watson Gale, ale nyní nedokázal proměnit jeho střelu. Vyzkouší to proto podruhé a podruhé. Watson Gale. Jelani Watson. Hrál dokonce i na mistrovství Jižní Ameriky v minulém roce do 17 let. A tento rok ta soutěže. Jediný ze slavického kádru, kdo toto utkání pamatuje, je její kapitán Radek Pumprla.